4400 připojení, revize 400 a plus naftu, benzín, vyřízení. Jenom připojení, jo? Plus teda kilowaty potom, že jo? Čat, jak to typujete finančně? Třeba celý důchod, mě to je úplně jedno, tyhle ty stojí za to. Už dneska jsme se radovali, že uvidějí nákladňáky, hlavně nákladňáky, že přijíždějí a stavějí a to ostatní potom přijde a peníze vůbec nepočítáme. Platilo se to trochu ta pouť, za tu dřinu. Ale tak, zaplať pámbu. Je se hezky a díky za všechno tady v Chrudimi, tady v městském úřadu a městské policii a všem tady, že nám takhle jako vyjdou vstříc. Naschledanou, mějte se moc hezky.